Čauko, jsem vaše nová děčínská šipka, která vám zde bude vyrábět mnoho reportáží a spoustu dalších věcí. Také doufám, že budu mít spoustu hejtrů, budu se v tom vyžívat, budu tím žít, budu je milovat, vy mě budete nesnášet a budeme všichni spokojení. Taky vám chci říct, že je mi vážně uprdele váš názor. Já si dělám, co chci, dělám to tak, jak to chci a mám vás tahle volný. Takže těším se na vás u dalšího videa a pozdravuji všechny moje budoucí haters a pozdravuji hlavně Moničku, Barušku, Míšu a další moje čupky. Tak čau. Ještě takový přídavek. Na otázky vám budu odpovídat na Asku, který bude tam dole. Takže do komentářů mi vážně nepište otázku, protože si to nepřečtu. A když si to přečtu, tak na to neodpovím. Dislikey beru, za like jsem potěšen. A pomlouvejte. Ahoj.